Když se zeptáme, kde hledat knihy, nabízejí se dvě banální odpovědi. První v knihkupectví a druhá v knihovně. Ostatně, věděli jste, že když v knihovně nemají knihu, kterou potřebujete, tak můžete použít meziknihovní výpůjční služby, kdy vám za 60 až 70 korun tu knihu, kterou chcete, knihovna sežene? Doteď jsme ale přemýšleli pouze o knihách papírových. Kromě nich existují ještě knihy elektronické a k těm se můžete dostat také rozličnými způsoby. Za prvé si elektronickou knihu můžete koupit. Jen asi zvolíte trochu jiný e-shop než u knih papírových a dávejte si pozor, protože některé knihy nejsou tak krásně vysázené jako ty papírové. Tak jen ať si neskazíte svůj čtenářský zážitek. Druhou variantou je, že si elektronické knihy půjčíte v knihovně. Ano, v normální knihovně si můžete půjčit elektronické knihy. Buď vám půjčí celou čtečku s knihami, anebo můžete využít třeba mobilní aplikaci. Za třetí si můžete knihu stáhnout. Českou knihu z Ulož.to a anglicky psanou knihu typicky z Libgenu. Jak asi tušíte, tahle varianta má nějaká etická ale. Pokud jde ale o legalitu, pamatujte, že v českém právním řádu platí, že knihy si můžete stahovat pro osobní potřebu a libovolně číst bez ohledu na to, jestli jste si je řádně koupili a nebo stáhli na Libgenu. To, co je nelegální, je pouze jejich další šíření. Čtvrtou variantou, která se nabízí, je využít nějakou online knihovnu. Určitě znáte Google Books, Open Library a nebo třeba Skript. Zde najdete tisíce a tisíce knih, které můžete použít pro studium i pro zábavu. Můžete v nich fulltextově vyhledávat, filtrovat si je podle autorů a nebo si vytvářet zajímavé kolekce. To všechno online, zadarmo a 24 hodin denně. Zní to jako z reklamy, že? Mimo to existují ještě knihy, které vám v žádné knihovně nepůjčí. Prostě proto, že jsou příliš staré a příliš drahé. Národní knihovna poskytuje službu, která se jmenuje Manuskriptorium. A v něm si můžete prohlédnout nebo přečíst, podle toho, jestli umíte nebo neumíte latinsky, třeba Vita Karoli, jeden z nejslavnějších životopisů, které máme k dispozici. Zkuste to.